Ahoj děti, stranu nadepsanou sedm plný čtverec zakončíme čtvrtým cvičením. Vy si čtete už zadání. Ano, počítej a piš. No a my máme tady hm. Počítat rozklady. Tak pojďme se podívat nejdříve na dopočítadlo, a tady máme rozkládat sedmičku. Tak my si tu sedmičku rozložíme. Tak, Matýsku. Sedm. A já si tady nadepíšu, že budeme rozkládat sedm. Sedmičku. Tak, jak ji můžeme rozložit na dvě čísla? Takže já sem dám jedničku, no a čím to tady ještě zaplním zcela šestkou. Takže sedm rozložíme na jedna a šest. No a teď mě napadá, že já to vlastně můžu takhle otočit zrovna. Takže šest a jedna, to je taky rozklad čísla sedm. Vememe si tentokrát dvojku a čím to ještě zaplním, co se mi sem vejde, to je málo. Tak, takže sedm rozložíme na dvě a pět. No, a zase s tím otočením, že jo? Takhle to otočím. No, a to se tam taky krásně vejde. Takže nejenom dvě a pět, ale také pět a dvě. Vyndáme, takže to jsme zkoušeli. Jedničku, dvojku, trojku teď. Tři, teď mě tam padne ta čtyřka. Takže zapíši, že to je tři a čtyři. Rozklad čísla sedm a zase to zkusím otočit. A mě uteklo, tak to tam zase takhle vrátím. Čtyři a tři. A teď ještě. Mně nepadlo, já jsem vlastně začínal od jedničky a měl jsem možná začít od nuly, protože když tam nic nedám, nula, takže k tomu se mně vlastně vejde sedmička, nula a sedm a když to otočím, tak sedm plus nula. Hm? Takže tohle jsou všechny rozklady čísla 7. A teď se podíváme, co potřebujeme tady. Tak 7 rozložíme na 5 a 2, to tady mám na povědu a dál 6 a, pamatujete si? Ano, 6 a 1, nebo na 2 a, to máme vlastně tady, to se jenom otočilo, 2 a 5. Tak, to byla ukázka, a tohle už je takové opakování těch rozkladů, které jsme dělali. Tak prosím, přerušte si video a rozklad 6, 5, 4 a 3 proveďte samostatně. Až to budete mít hotové, tak se sejdeme a porovnáme si řešení. Máme bezva. Možná, že jste to dělali s dopočítadlem, ale šlo to také znázornit si to na kolečkách, takže tady máme rozkládat 6, takže já tady dělám 4, 5, 6 koleček a máme to rozložit na 3. Tak já si tady udělám takhle čáru a již tady vidím a na druhé straně 3. Nebo. Nula, tak ta čára rozdělovací bude takhle vepředu, tady nic není, ale na, druhý, na druhé straně do té druhé ruky máme 6. Tak, nebo 5, 1, 2, 3, 4, 5 a 1. Tak, měli jste to také tak, bezvadný. Takže teďka 5, to si uberu jedno kolečko a rozdělujeme na 4 čtyři a jedna. No a zrovna jedna a čtyři a potom tři a dvě. To jsou další rozklady. Tak a teďka máme rozkládat čtyřku. Takže si zase jedno kolečko smažu. No, a teď už tam nebudu dělat tu čárku. Čtyřku rozložíme na 1, tak ukazuju, kde je A, 3 nebo 3 a 1 nebo na 2 a 2. Tak a pro rozklad čísla 3 si ještě jedno umažeme kolečko. Takže 3 rozložíme na 0 a 3 nebo na 9 a 1 a nebo na 1 a 9 Tak, doufám, že jsme neudělali nikde žádnou chybu. Neudělali, svítí to zeleně. Takže jsme se si zopakovali rozklady čísel 4 6 5, ale houbičko ještě jednou 7 6 5 4 a 3. Tak, už se mě ten jazyk zamotal.